Parafín je speciální vosk, který vyniká schopností udržovat teplo. Jeho účinky jsou zdravotnické i estetické. Během působení parafínu dochází k uvolnění svalů a kloubů, a právě proto se parafínové zábaly používají jako součást rehabilitační léčby. Především při chronické revmatoidní artritidě, chorob drobných kloubů, chorob pohybového aparátu. Parafínové zábaly působí blahodárně na nervovou soustavu. Cítíte se po nich uvolněně a relaxovaně. Nejčastější aplikační místa jsou záda, kolena, ramena, krční páteř, ruce. Parafínové zábaly odstraňují bolesti kloubů, stuhlost svalů, mají pozitivní vliv na suchou kůži.